No, jsem tady. Abych to se možná stihnul, ale policajti mají právě vždycky ve zvyku, když tady parkuju, tak do mě čutnout a zabásnout mě. Na sobě 6, paráda. Takže. No, naval šipku. Tak asi zatím ukradnu auto, než ty se rozmyslíš. No, konečně. Mám potkat starýho Kejta. Mě řekne, jak se s tím vypořádat. Já nevím sice s čím, protože tady nemám čas číst věci. Jaký rychlý dolevo. Jediný, s čím se potřebuji vypořádat, je nahrát 100 000. A nejlepší bude, když mi to pak řekne, že potřebuji víc. Tak. Jo, tohle bude ta gumová držka, kterou mám nafackovat. Budu fackovat dlouho, musím si trošku promasírovat pěst, protože to bude tuhý. Řekl bych, že se tady jezdí líp. Je tady menší provoz. Tak. Takže pojď, dám ti přes držku. Ale to bych si měl vzít nejdřív. Pěst, tak. Pojď sem. Nebyj mě. Tak to nebyl ještě on. Taky vydržel docela málo, i když už se bránil. Tak někam mě zase poslal. Těmhle lidem bych nevěřil teda. Někam mě poslal, jestli mě neposlal někam do nějaký pasti, ale minule mě neposlal do pasti, tak aspoň si myslím. Ale voda. Bedna. A tady v prostředku tam nic nebude. Klíč. Aha. No, kdybych měl nějakou pořádnou mapu. Svislá voda a od svislý vody. Nalevo. Momentík. Od svislý vody nalevo, tamhle možná vím, no jenže to si něčeho tě nezapamatuju. Od svislý vody nalevo. Náhodou, kdyby mě osvítilo a zapamatoval jsem si to, když to budu potřebovat, tak když už seberu tam ten další klíč, který vím, kde je. Možná. Uprostřed toho hnědýho náměstí. Kam to zase? Ne. Pokud jsem tam, kde jsem, tak musím tudy. Asi tam jsem. Zase voda. A cesta přes vodu, to musí být tady dole. Kam mě to sakra žene? Jo, ono to vede ještě dolů. Tady bude jaký most dolů ještě. Tak. Přes most. Jsem přemluvil na jízdu do protisměru. Tohle. Jasně, to už jste mi říkali, že mám prodávat auta v tom Jeřábu. Jak to? Proč jde po mně? Když jsem nic neprovedl? Když jsem přejel akorát. No, to je super teda. Když jsem přejel bednu, tak co dělá? Respektive informace. Jo, to mám odprásknout, myslím, podle parchanta. Já jsem ho ukrad. Předtím. Já nejsem si tím teďka už úplně jistý, teda. No, to je super, kreten. To by mě teda zajímalo, kde se tenhle vůl našel. Hm.
nevím, kde se ten vůl našel, co po mně šel ten Polda. Takže abyste věděli, já si jdu pro ten klíč, který nevím, kde je, který jsem teďka objevil. Tady je lakovna, samozřejmě. Tak. Jsi nějaký ticho. Už slyším nějaký zvuk. Asi, že už jsem to naboural. Takže dojedu sem, pojedu nahoru. Pojedu doprava. Tady je voda. A pojedu tady po kraji, až narazím na to náměstí, tady to hnědý, ale tohle ještě nebude ono. To je zase zahrady. Ne za zahrady, ale zahrady. Tudy nechci. Tady to je nějaký divný, to není ono ještě asi, musím prostě dál. Tady by to mohlo být, tady. Jo. Tak. Akorát mě mrzí, že mi failla ta mise teda. Kde se tam vzal ten Polda? Nic jsem nevyved. No takže jedu dál. 67 litrů. Padni, špunté. Já snad budu muset jezdit ve správném pruhu, nebo já nevím. Autobus, jo. Cože? Co má dělat s autobusem? Kolektnout ho. Já ho kolektnu. A zase Poldové. A jdu do lakovny s autobusem. Bombárna. To vzali skoro vážně, že tam chci jet. Padni, když se neumíš rozjet, tak tady nepředkážej. Přes ručku. Já chci mít taky otevřenou střechu, jako měl tam ten. Teď jsem zahnul na blbou stranu. Možná, ale to půjde tudy taky. Hlavně se nesmím úplně zastavit, já než se rozjedu, tak oni mě vytáhnou s autobusou. Je docela nadupanej. A hezky odhazuje auta. No, tady si přejedu zbytečnou bednu, která mi nic nedá. Čiže ten nákladák zastavil. Hele, to musím vohnout. Přes ručku to moc nejde teda. Tak, kam pak mi to ukazuje? Sem, jo. Co? Jo, já je tady musím zase vyjít. Co to, jak to, že to bouchlo? Něco tam bouchlo. Přišlo mi to Poldu. Polda jde furt po mně. Je to, doufám, Polda ten šedivej, není to ten zákazník. To je furt stojí, doufám, že ho to zabilo. Nevím. Já jsem ale nikoho nenabral. Je to tenhle vůl, který neumí zase najít dveře, ježišmarja. Jdou po mně jenom tři Poldové, klidně si tam choď. No a že mi to opeklo zadek. Teďka já už nevím, kolik vydržím. Na široký silnice, pro boha, ne. Radši tudy. Já čím víc budu kličkovat, tím je to lepší proti policajtům. Aspoň si to myslím, teda. Člověk si kolikrát myslí ti hrozný blbosti. Až tomu věří, že je to pravda. Najdi dveře, prosím tě. To bych chtěl moc, viď. Ne, tudy nepojedu. To by skončilo špatně, kdybych jel mezi ty... Mezi ty baráky. Jo, vypadá to, že by to skončilo špatně. Ještě, že jsem tam nejel. Bedinka. No, už to mám zaparkovat. To byste mi taky mohli odevřít nejdřív, že jo? No, zbavila mě to Poldu.
Mise hotová, násobič krát 7, 80 litrů necelých. Tak ještě mise, maximálně dvě a je to zase nějaký dealer. Go Pinch M. Co pak já vím, co to je. By to bylo Punch. Dej mi tady to hnusný, teda jako hnusnou barvu. Auto s hnusnou barvou. Tamhle s tím ještě takovým tím divným závodním jsem nejel. To je nějaký starodávný. Vůbec nepojede. Tohle taky ne, že by úplně jelo. Ale v klidu. Pohodička. Nic mi nepřekáží. Na most, jo. Už mi něco překáží. Co je to tady? To je nějaká hnědost. Někdy náhodou třeba lakovna. Hež, to jsou skoky. Kam jsem to zase vjel, pro bůh. Já sem nechci, já chci pryč, puste mě. Díky bohu. Hele, lakovna. Já věděl, že tady bude. Tady je lakovna. A já jsem kde? To bych ještě taky mohl vědět. Jak zjistím, kde jsem, sakra. Moment. Už vím, kde jsem. Já jsem jel přece tím mostem železným dolů. Jasně, takže vpravo dole taky lakovna někde tady v tom. To už bych taky mohl najít. To. Takže ona je vlevo, nebo vprostřed dole. Vpravo dole tady. Nahoře vpravo. A vlevo nahoře. Tak to už vím celkem dost, kde je lakoven. Tak nějak jako ne úplně na jistotu, ale že bych je tam snad našel. A tohle mě mčtve, že mě fejla ta mise, sakra. Kvůli blbýmu Poldovi zase. Stejně tak jako minule. A tohle asi vím, co je, to mám odvíst ty tři auta. To po mně zase Poldové. No. To už znám. Takže mám zajet do lakovny? Asi jo. Ať se naučím, kde je. Tady je ta lakovna, že jo? Tak. Teď můžu teprve do garáže, veselé. V klídečku. Akorát ta garáž je až za tím mostem. No, tak teď se kejklá ta. To auto se kejklá prostě, doleva doprava zatáčí a podle toho se kejklá ta kamera. Ono nejede rovně. Ono tam to prostě cvičí. No se vejdu všude. Tak, vymalováno. Tak, když už jste tady nabourali, tak já vás potrestám tím, že vás ukradnu. Od jednoho z vás teda. Si teď povídám, jsou tam. Tam se nevejdu, to bylo tamto speciální kejklací auto, já jsem se tam vešel. No, tak to, tenhle pruh jsem, no to zrovna, když se mi to začalo líbit, že jezdím mezi nima, tak už musím zahnout. Takže druhý ze třech, růžová valcha. Tak zase to střihnu do lakovny. Prosím tě, Poldo. Kdybys věděl, kam jedu, tak to zdáš rovnou. No, stálo ti to za tu námahu. Nestálo. Zase jsem to přelakol. Moment, já už z toho nemám valchu. Oni mi sem dali valchu. A dali mi stejnou barvu jako tamtomu. A už se zase kejklám. A už se toho dokejklalo tentokrát. No tak bude větší klídek, no. Moc to nejede teda, to je fakt. To je možná jenom modifikace toho auta, když má jinou barvu. Tak nemá valchu. Tak už mám 92 litrů, takže dovezu tam poslední a mám 100. A k ničemu mi to určitě nebude. Ne, určitě. Ti to napíše, jsi nejlepší, můžeš jít do další
toho města. Do další části tohohle města. Záleží, kolik místí tam nasekali. No. To dneska bych tam nasekali, tak tisíc, aby to nikdo neměl šanci dohrát. Viz Forza Horizon 4 nebo kolik. To už pak nemá ani cenu hrát, když člověk ví, že to nikdy nemůže v životě dohrát. Ani kdyby to hrál pořád. Tak tohle je Valcha bez Valchy. A to chce jinám. Ale já to zase vezmu přes lakovnu. Nebudu se tady otravovat s nějakýma poudama. A zase jedou. Vám to nestačilo minulé. Nezměnili barvu. Asi to lakují, tam lakují všechno jenom na modro asi. Cože? Nějakých 200 liber tam píšou něco. Nic nebude, já si tady mám misi, neotravujte. No, trošku jsem to odřel, se spraví. Kam to chce? Proč to nechce do té samé garáže, sakra? Ježiši, nevidím ani tu ceduli. To jsem měl urvat. No, jsem si to chtěl zkrátit, ale nakonec jsem si to radši rozmyslel. Evidentně jsem udělal dobře. Ježiši, aspoň nebrzdí, sakra! Jo, on tě brzdí ten červený. Červenýho brzdí černý. Černýho brzdí červená. Na semaforu. No, teď když někdo nehodí, tak to tam střihnu na první pokus. A je to tady 100 litrů. Jdu do exitu. Jasně, má strašnou radost, že jsem to všechno zvládl. Má další mise. To je sice hezký, že má další mise. A já bych si je mohl klidně i střihnout. Proč ne, že jo? Životu mám na rozdávání. Teďka už mě nic netrápí. Když by všechno se rozbilo, tak prostě jenom zajedu do exitu. Jdu do dalšího města. Takže já si můžu klidně vzít další misi. Dokonce bych mohl teďka jít i na tu limuzínu. Limuzína je v North Chelsea. Jasně, až budu v Chelsea, tak si zajedu pro limuzínu a vyřeším 4 poldy, co to je pro mě. Si dávám k obědu. Jak mi to nejede, takhle jako tímhle, takhle by to nešlo. Mohl jsem si teď ukrást rychlejší auto. Jenže než bych se dostal tam, co zameškám tím kradením, tak to bude na stejno. Klidně můžu přejet člověka, mě už je to jedna, ale si tě, já se žádného poldy nebojím. Tady si mám hezký telefon, zase jenom jeden, nevím proč, mě zvoní všechny tři, ne? Tak, pošli mě někam, jdi a dej jim, pomož mu. Mám mu dát ruku, to by mělo znamenat, že mu mám pomoct. To bude asi nějaká přestřelka zase. Nebude to to hejno těch lidí, kteří potom utečou a... Už mi to rachtá. Ale tohle si brát nebudu, to je pomalý. Si vemu to samý, akorát je s hezčíma. Ne, vemu si tohle, v tom jsem ještě nejel. To je ta raketa. No, jede to rychle. Hlubený to je, takže se to vejde všude. To byl manévr. Protisměrem. A už je v blbě. Tady ty kostkované střechy se mi nejdřív nelíbily. Teďka se mi líbí. Ještě jsem ho neměl. Budu si muset občas ukrást. Bych si udělal radost. O, je to ono. Tamhle jdou lidi. Ty jsou hodní. Tak prdělové, co s váma? Jak to tady minule dopadlo, sakra? Tady to dopadlo špatně. Ale už nevím jak.
Zbav se důkazů. Reportéři se snaží rozdělit. Jo. Tři reportéři, takže já je sejmu. Kolik jsem jich sejmul? Asi dva. To ukazuje snad na toho posledního. Jo, on jede. A nebo to vůbec nebyli oni. Možná to byli ty kámoši, ale kdo ví. No to prostě odprásknu, je to. S mým autem, tak i tamhle nějaký kolem jedoucí to schytal. No, nevím, co mi to napsalo, zbavilo mě to poldu, a už tam mám zase jednoho a mám někam jet, tak já tam jedu. Takhle daleko jsem se minule nedostal s touhle misí. Takže fajn, jsem spokojen. Uvidí, Poldo. Ne, nemohl jsem to vzít přes to parkoviště, protože já mám jít tady doprava. Polda se snaží, jako zase musí ocenit, jako. Ta jeho snaha. Aha, já mám zabít dalšího, tak to je super, když po mně jde Polda, už jdou po mně dva. No, se vás ale nebojím, no, jako trošku už se bojím. No. Teď mi failne mise. Failni. No. Tak takhle to skončilo, už si pamatuju. No, ono by to šlo udělat, že jo, musel bych do lakovny a pak teprve to řešit, ale to je moc dlouhavý. Oni mi nedají šipku. Nedaj, si mám najít sám. Kde to jsem? F9? Jak to, že to zase nefunguje, neukazuje to čtvrť. Musím vyjet z té čtvrti, aby mi to ukázalo, kde jsem. Chelsea, chci být v Chelsea. No, jsem nějakým Angelu. Tak smůla, tak já jedu za šipkou, no, jestli to nevím přes Chelsea. Ford Angel. Sakra. To beru zkrátka málo, jako hodně. Sakra. No, teď už se mi to vymstilo a tam je to moc křivý. Ale hele, tam už je cíl. Mile End, no, takže Chelsea jsem netrefil, no, nevadí, no. Takže. No proto, a už myslím, že se nic nestane. No a teďka, takže já jsem to dohrál. Respektive tuhle mapu. Ale nelíbí se mi, že se nehejbe huba, nic se neděje. A ono tady v těch cutscénách je to zpomalený. No. Jo, už se to hýbe. Hodně zpomalený. A pak se to možná rozjede, tak já nevím, jestli tady mám ještě čekat, než se to rozjede. Jestli se to rozjede. Bych to měl nějak odmáčknout. Mezerník. Enter. Control. To nerad odmáčka, aby se neodmáčkala i ta další obrazovka zatím. Ta ukončující. Tak já tady chvíli počkám. Když se to nebude ukončovat, tak ještě něco pomačkám a ono by se to mělo rozjet. Stejně jako po té první cutscéně, která byla hned po první misi. Abych si aspoň přečet statistiky, kolik jsem toho vyvedl. Jsem toho teda teďka moc nevyvedl, jako docela se mi to dařilo. Až tady ta poslední mise byla zkažená, řekněme, protože po mně šel ten Polda, no. Ono, sice když jich po mně pár Poldů jde, tak to není zas tak nebezpečný, jako v jedničce, že všude za každým rohem číhali. Ale když už mě ten Polda najde, tak prostě jde po mně a jde a jde. No, tak já nevím, proč zrovna takováhle v opičárna, možná musím díl držet, ale to se mi odmáčkne určitě i ta obrazovka zatím. Když budu díl držet, kontrol, aby to pochopilo. Ještě aspoň mrkni. No, tak ještě to běží.
bude tak 100x zpomalený tohleto, než to má být. Ani nevím, kolik je tady map celkem, ale myslím, že 3 taky. Že bych teďka už byl v další, to asi ne. Sice už jsem, tohle je druhá, kterou jsem dokončil. A vždycky to bylo po dvou, v jednom městě. Ale jak říkám, ta první mapa bylo jenom splněný jedný mise. A hele, už je to tady. Takže co pak tady máme? Takže tam někdo vydělal 50. Jo, 50, kdyby tam myslel, že 500. No, to jsem byl já jen včera. Takže havárie 136, přeje to 25 lidí. Únosy. Zajímalo by mě, jestli někdy zjistím, co to ty únosy jsou. Nula. Vždycky je to nula. Ukradl jsem 20 aut, zastřelen. Zastřelil jsem 78 lidí, jo. To se mi nějak nezdá. Jo, on to bude zase blbej překlad. Asi. Zavražděno znamená to, kolik jsem jich zastřelil. A zastřeleno bude něco úplně jiného. To neodpovídá ani, kdybych je měl zajet. Tolik jsem jich taky nezajel. No nevím, no. To jsou výhody těchto amatérských překladů, že potom vůbec nevíte, co je co. Bankovní loupež je nula. No. Udělal jsem 7 misí. No. Mohl jsem udělat tu osmou, no, kdyby takhle blbě nefailla. Ale už jsem to měl hotový, jak jsem se moc nesnažil. No. Mohl jsem zajet třeba do Lakovny a pak ji teprve dokončit, takže pak by to šlo. Jenže jsem tam měl, myslím, odprásknout 3 různý auta. A pokaždý, když ho odprásknu, tak po mě jdou poldové, takže pokaždý bych musel do Lakovny. Jo. No, ale pak by to šlo asi udělat. Jestli to nebylo na čas, jestli jsem nemusel zamezit tomu, aby někam dojeli. Což je taky dost možný, že jsem musel. To by byl taky asi ten důvod, proč mi ta mise potom failla. Potom, co mě zabásnul, protože jinak bych ji mohl dokončit potom klidně dál, že jo. No, nalezený skryš je 2 ze 7, nevím který. Nic mě nenapadá, že bych našel něco tajného. No a to je všechno. Takže já můžu dát Enter, to znamená hra. Mezerník příběh, jo, co to je. Jo, to bude ta cutscéna, ještě jsem to nezmáčkal, když to bych tady čekal půl hodiny, než zmizí. Takže Enter. Já to věděl, ta samá mapa, ale třetí mise nebo kapitola. Aspoň to tak vypadá, tady jako nepoznám, jestli to bude jiná mapa. Každopádně to Chelsea něco a Chelsea je v této mapě. Možná je tam jenom tato mapa. To ještě potom musím projít. A nebo prostě budu hrát, a co tam bude, to tam bude. Takže zase příště budu pokračovat tady v té hře. A až tuhle tu hru dohraju, jakože určitě jo. Jako tam by mě mohlo zastavit jedině to, kdyby nějakou chybou to nešlo pokračovat dál. Tak potom ještě budu pokračovat v Mission Packu 2. To je nějaká jenom lehčí modifikace, protože tohle je celá hra. Vlastně tohle není celá hra, tohle musíte doinstalovat do GTA 1. Ale je to velké, je to prostě jedno CDčko. Kdežto ten Mission Pack 2, to už má asi 6 mega, něco takového jenom. A jenom se to nám dohraje a používá to všechny data tady z toho. Čili tohle je nový prostředí a všechno. Mission Pack 2 jsou jenom mise do tohohle nového prostředí. Tak čau.